lavice ve Vřesině zaplnili občané všech věkových kategorií do posledního místa. Přítomní si přišli vyslechnout koncert místního chrámového sboru neboli scholy. My jsme se sešli v kostele svatého Viléma ve Vřesině na 10. ročníku koncertu naší vřesinské scholy. Letošní ročník je zároveň malým kulatým jubileem. Tento koncert se tradičně koná v den slavnosti Ježíše Krista Krále a je pro nás krásným zážitkem slyšet zpěv a na chvilku se odprostit od každodenních starostí a nasát vánoční atmosféru nádherných svátků. Kdybych rozdala všechno, co mám, nenechala si vůbec nic, ale lásku bych neměl, nejsem nic. Mnohohlasý zpěv se za doprovodu hudebních nástrojů nesl nad hlavami posluchačů a naplnil tak důstojné prostory kostela svatého Viléma. Povznášející atmosféru dotvářela rovněž i akustika církevní stavby. Součástí koncertu bylo také pěvecké vystoupení vřesinských dětí. Spolu s námi dnes vystoupí sbor základní školy Vřesina. Máme z toho velikou radost, vystupují s námi už druhým rokem. Předtím jsme si vždycky zvali hosty z okolních obcí, ale přece jenom když jsou to ti místní, tak je to prostě lepší, máme z toho opravdu radost. Jejich hlásky prezentovali pečlivě připravené pásmo. Zpěv dětí společně se scholou byl velmi emotivní. To, že je plný kostel svatého Viléma, z toho máme vždycky radost. Je to pro nás závazek obrovský do dalších let, abychom tu naši činnost dělali tak, aby z toho lidé měli radost, z našeho zpěvu. Celý koncert byl příjemným hudebním zastavením. Povznášející náladu si posluchači odnesli i do svých domovů. Moc a moc děkuji všem vystupujícím za úžasný zážitek z tohoto koncertu a všem zároveň přeji hodně zdraví, božího požehnání, ať se jim to společně ještě dlouho nádherně zpívá a funguje. Určitě patří dík všem zpěvákům, účinkujícím, celé schole za to, že absolvovala všechny zkoušky a za to, že nacvičila, myslím si, opravdu hezkých pár písní. Ze Vřesiny Radana Doležilová.